Movistar Riders jsou jeden krok o to, aby se kvalifikovali do finále MMA Masters příští týden. Pátek v Montpellier, zatímco Mačko eSports teďka musí zabrat, protože když první hru bojovali, no tak ta druhá, ta byla ještě o poznání těžší, vypadá to, že Movistar Riders se ve velkým rozjeli a zastavit je bude velice, velice obtížné. Jo, 100%. Já si budeme chtít vidět od Mačka něco jiného, než bude Standard, něco jiného, než bude Jinx, ideálně ta hra přes Top Lane samozřejmě. Hmm. S tím souvisí i ta strana, Mačko si nezvolili stranu červenou, stávají na té modré. Znovu to pro Tristan, takže v tomhle ohledu nepřišla změna straně, tak nepřišla změna, co se banu na straně Movistar Riders týče. Přišla změna na Marksmana, už po druhé. Bude to Zeri, protože ta je prochází. Jo, Zeri vyměněna za Talia a zároveň Movistar, který možná i čtou, že by třeba Mačko chtěli sebrat tu Sejuani od Izmy, takže ji berou rovnou, takhle vysoko, supporta zatím neodhalují. Už tam není ta brzká Talia, klety něco, co ACD hraje, ale jako prdnout to tam takhle na blind, to za prvé chce jako hodně boss a za druhý to prostě není dobrý, to úplně nefunguje. V tom, jak známe League of Legends, to by už Mačko, tam se dá hodně zbláznit, ale možná je to co potřebují teď do té třetí hry. Zatím tohle drží standardní, stejná dvojice Marksmanů jako v první řez a Tristan. Ne, mě to přijde jenom horší teďka pro Mačko, už takhle ze začátku, ten draft, protože až ty takhle, cítíš jo, ten pressure, jdeš pro blind Kleda, ten teda bude nějak skátrovaný, nebo měl by přijít tam nějaký matchup, který bude v pohodě, přijde Renekton, což nemusí nutně být dobrý matchup pro Renska, z toho, co jsme viděli, tam to za mě je vždycky jako mírně, jako fakt mírně naklonění na středu Kleda, i přesto, že máš ty pastičky, které redukujou, že jo, healing, takže to může být příjemný, ale je to prostě komfort pro Markyho meta champion, který to minimálně udrží, ta linka sama o sobě asi bude dost even, a potom máš Sejuani úplně to samý a máš pro supu jeho oblíbenou Zeri, takže tohle si myslím, že je všechno v pohodě, a myslím si, že Freskovi najde na midu nějaký support v podobě víceméně čehokoliv, celkem v pohodě, teďka ještě zabanovat klidně nějaký engage, klidně nějaké další možnosti do fightu, klidně nějaké další komforty. Ze strany Mačko a Movistar Riders ty bany udrží prostě všechny první tři hry, úplně stejný, souhlasím, není důvod cokoliv měnit. Jo, je zajímavý, že ten klet fakt přišel takhle vysoko, protože ty bys měl možnost tam klidně plácnout to Ivern, že jo, k Tezaje a Tristáně a měl bys takhle krásný základ, že jo, pro tu skýlující kompozici. Pak by zase ten klet možná šel do banu, ale jde vidět, že ACD opravdu chtěl hledat něco, čím může mít vliv na hru. Marky se drží toho komfortu, tam se trochu bojím té dva dvojky, protože Sejuani a Renekton dohromady, to je jako válec, to se bude podle mě pro Mačko eSports těžko dorovnávat a už z toho důvodu, když jsem fanda Kleda do Renska, tak je to zase ta Sejuani a hlavně nesmíme zapomenout na tu Zeri, jako Supa byl absolutně insane v tom čtvrtfinále na Zeri a teď se ukáže poprvé v téhle sérii. Ne? Máš úplně všechno, co se týče supportu teďka k dispozici, engage je kompletně open. Na medu je ta Ahre, která právě tady bude hrát roli více toho support championa pro tu Zeri, protože Zeri tady bude hlavní star. To bylo to, o čem si ty mluvil hned na začátku, že Supa prostě umí být absolutně brutální a tohle ten pick, na kterým to dělá nejčastěji. Alvaro se nemusí bát toho, že by přišel o nějaký engage, takže v tomhle ohledu si může počkat. Kdybych tady Mačko šli pro Rakana, klidně může vzít Alvaro svoji real na ten poslední pick nebo Alistara. Ze svého výběru. Sixten, ten už šampiona má, takže Seaboy musí zase něco najít. Trundle nebyl špatný, nevyšel. Ten Jarvan taky nebyl úplně nejhorší, ale taktéž nevyšel. Jaká bude volba do třetí hry od Seaboye? Bude to real, což se mi asi docela líbí. Dobře. Takhle omezuješ teda si tu volbu číslo jedna od Alvara. Ale právě jak jsem říkal, pořád tam ta iniciace je. Kdybys chtěl hrát defenzivně, samozřejmě máš i tyto možnosti. Když už tam provlikla ta Renata, kdyby jsi tam chtěl Brauma, tak jim může být. Ale Movistar Riders teďka přemýšlí nejvíc na ti Nautile. Jo, a Mačkový sport, že jo. Další engage, další náběh do nepřátelského týmu, což jo, v rámci těch zbývajících jungle picků, tak jak když se nemáš ten magic damage, tohle zase jako full AD tým, což proti Sedžu, Renskovi, Nautilovi, hlavně s tím Kledem, že jo, to už si myslím, že je trochu problematičtější tentokrát, takže takhle si to už trochu komplikuješ a Mačko musí snobolet. Mačko hlavně s tímhle draftem, jak když mají dva marksmene, musí vyhrát early game a musí ukázat, že znovu tu early neprohají, protože podle mě pokud Movistar Riders opět kolem 15. minuty skončí s 2-3 tisícovou výhodou, tak už se ti bude těžko navigovat s tímhle draftem a operovat.
Zatímco kdyby Mačko vyhráli tu early, tak jo, Kled, Rael, Rakan, co prostě tě budou permanentně vybíhat z Tristánu, co bude brát resety. S tím jsi mohl tu hru klidně urvat dřív, než přijdou třeba ty armory, ale myslím si, že Mačko musí si hlavně použít v té early, protože vlastně pro Mačko těm se vždycky nedařilo na top lane. Midlane a bot zdržel většinou even, co se týká té první hry, druhou hru se ti ten bot trochu zkomplikoval. Teď musíš prostě najít nějakou linku, skrz kterou můžeš hrát, kde se bereš tu výhodu a pak to potáhneš do té mid game. No hlavně se ti nesmí stát na topu to, co se ti dělo ty dvě předchozí hry. Samozřejmě je to úplně jiný matchup, bude tam úplně jiná dynamika a bude se to asi snažit ovlivňovat i ze strany junglera. Výrazně víc, ale kdyby náhodou přišel nějaký early dive, nějaký potrestání Kleda, ta hra se hroutí mnohem víc než ty minulý, protože tam ta výhoda znamenala spíš tu očekávatelnou záležitost, aby to znamenalo velký problém, víceméně vyřazení toho Kleda opravdu do role nějakého support, engage šampiona, což úplně není to, co Kled má jako silnou stránku. Mm. Jo, je to tak a Mačko tedy šli do něčeho, co s tím slavil největší úspěch, ať už nám si, že hry domácí v PG Nationals, tak je tady na EMEA Masters. Teď už to musí zafungovat. Mačko nemají kam couvat, musí teď vyhrát 3 mapy za sebou. No a chtěli by tenhle reverse sweep začít s blind Kledem do top lane. Něco, co ACD hraje, ale pořád je to troufalý a tohle opět víme, že určitě nebude jednoduchá hra. Já hlavně chci vidět tu early game, aby C-boy našel dobrý impact na jednu z linek. Říkal nejlíp tu top lane, kde pak to může být komplikovaný, že nějak ten padne po zádu. Tak jsme se tam podívat, Moista Riders. No ne, jungle, tohle nejspíš bude jedna rychlá varda. Kraptorum tu tam pokládá. Má tam sweeper na straně Mačka pro jejich supporta, takže tam by to klik mohl proběhnout a tu si tu vardu najít, ale teď samozřejmě musí být opatrný, že by tam mohli Moistar stále čekat. A je páto, že tady nepůjde jenom o vardu, tohle bude late invade, nebo spíš pokus o start na nepřátelským redku. No ale sleduj, C-boy už míří taky ke svému red buffu. Klika vizizi, to nepříjemně face checku. Tohle přišel. Tam byly opravdu milimetry. No kotva bude zpátky eventuálně. Sixten je tu též, ale ukázal se na vardě, takže tohle můžou Moistar Riders číst a taky to čtou. To se je poslední z Moistar 4v4, ale je první damage. Jde na C-boje, ten naklika, ten nestíhá vůbec nic. Mačko eSports tohle musí pouštět. A velká katastrofa, ten invade. Moistar ušel na jedničku, C-boje aspoň sebere Raptory. Je dobrý call, ale je teďka VZZ, přijde pozdě na linku a no, jestli jsme chtěli vidět, jak se Mačko opřou o dobrou early. Okay, to není dobrý C-boy. Kde tomu redku? Tady to C-boy jenom absolutně ztratil. Jako C-boy žije. Ven, ale proč? C-boy žije. Tohle teda bylo hodně zvláštní. Výzjízdí chvíli vypadalo, že bude ten, co dostane hook, ale šel opravdu příliš krém na to, aby Alvaro si ho všiml včas. Ale C-boy v pohybu teda nechápu vůbec, protože si myslel, že už jeho soupeři jsou pryč a že jde na golemy, nebo... Teď jsem se v tom trošku ztratil, v téhle myšlence. Ne moji, ale v myšlence C-boje. Každopádně mu to nevychází, stojí ho to flash, stálo ho to hodně životů. Samozřejmě ho to zpomalilo v jungli, jsme ten teprve teďka taky na svým buffu, takže ani on nemá úplně největší tempo. A s tímhle nikdy nemůžou Alvaro a Supa počítat, naštěstí pro ně. Rel je hrozně pomalá. Alvaro, ten se vyjíbá tomu kvečku a tomu stunu, ještě tam chybí jeden hit. Asi boj může zemřít. Supa to ještě může otáčet, má ghost. What? Má flash, jak moc je Supa hladovej. Jak je úplně ne, že s tím ho spokojí. Jak daleko od dvojky, myslím, že je správná otázka, protože kdyby získal level 2, nejspíš má možnost jít agresivněji pro C-boje. Ale level 2 nepřichází hodně dlouho. Až teďka, Hook netrefí. Netrefenej Izma, ale má svůj flash, může se zůstat na VZZ, který nemá svůj flash, ale ten je hodně blízko k věži. Opravdu všechna pozornost směrem do botlane. A to tam hodně aktivně tradíme, ale jungleři jsou hodně daleko to, aby nějak ovlivnili. Tuhle linku teďka opravdu jde jenom o ty botlinky s tím, kolik jsem spálil summoner spellu. Tak jasný, že oba junglery to tam bude táhnout. A nakonec tady ta výhra činí pořád ty peníze z toho first bloodu. Vezme ještě do midlane, ten se snaží zapušovat. A kajtí směrem nahoru, kde by se, myslím, že by se měl vyhnout. Skokolečko ho nechytí. Tady na to po ACD dropne z mounta a stíne si nastakovat možná nějakou kuráž, jednou střelí bambitkou. To vypadá docela fajn pro to plně na Mačka. Jak jsme říkali, ten matchup i přesto, že byl takhle piknutý Kled na slepo, tak není úplně špatný. Marker na něj flashuje, tohle by nemusel stačit. Stačí ten burst? Nestačí a otočka, cooldowny jsou tam ready. ACD naseda na Skarla
A kolikrát už jsem viděl Kleda takhle zabít svýho oponenta. Hra na limity, na minimum životu ACD mu. Se to daří a Marky tak trochu zbytečně riskoval za mě. Jako ta šance jsou okolo tam zůstat, ale sleduj proč? Sleduj CSka, Marky na tom mnohem líp než ACD. A klidně takhle mohl pokračovat, mohl čekat na Ismood nebo něco takového, ale místo toho se rozhodlo jít teďka Supa. Vyhne se tomu Blade Coloru, takže nepřijde o svoje životy, nebude v ohrožení. Tomhle matchupu, ale i přesto, že VZZ a Click nemají úplně největší pohodu, tak VZZ má dva pěskyty na své straně, takže potenciálně o hodně víc životu než Supa, to by se mohlo ještě ukázat jako klíčový. To je někdyžem naklikat, ten docela mobilní, může se stáhnout z toho tradu, VZZ tam nějaká připravený pírka, ale Supa nice. Velice dobře skáče přes ty pírka, Click to ještě otáčel na Marksmana, Supa ale pořád pálí do VZZho a ten nemá jak utéct. 2v2, která nakonec byla lepší, a když Mačko bejtili na Seaboye, no tak Seaboye ten ani nestíhá doběhnout a Supa Alvaro byli prostě lepší. A kdyby to byl čekal, Supa hraje Zeri, 5. minuta, 2-0, vede na CSK, svítí na něm Bounty. Tohle nevěstí nic dobrýho. Jako ten top lane hrozně super pro Mačko, je fajn, že si ten kill takhle v 1v1 získal. A ten bot lane je přesně tam, kde ho můj se Riders chtějí mít. A to, že to zvládli takhle Supa Alvaro v 2v2 situaci okolo levelu 3 až 4, tak ještě víc podtrhuje to, jak moc velká pohoda pro tohle botlinku je. Jak moc jsou komfortní na téhle dvojici a že to rozhodně nebude lehčí pro Mačko. Seaboye ten opravdu zatím úplně neměl hru dle svého výběru, dle svých nejsilnějších možností. Zatím většinu času zaostává tohle engage a takový prohozeníčko Alvaro teďka v hrozné situaci. Se o ně damage, ale dobrá kotva na zpátek, tam může být i charm. Ten problémech, většina damage, ale nakliká, zatím výměna supportu. To se musí stáhnout, ten skáče pod svou věž. Tam charm. Popnutý na Seaboye, ten to otáčí, ale nemyslím si, že má dost životu, aby tohle ještě mohl hrát. Velice riskantní od Seaboye a nakonec. O to stojí život, 3v3, která jde pro Movistar Riders a kromě toho, že ti vychází botline, no tak teďka je na medu. Ti to vyšlo přesně tak, jak chceš. Alvaro tady se prohodil, chtěl to včas. A samozřejmě, jak Alvaro nebyl úplně v dobré situaci, tak ani Click, ten dostal poměrně hodně damage, ale hlavně se na ní nastakovala. Ta Sejuani, pasivka z Ečka. A díky tomu to samozřejmě i spam to proknul, dal ten damage a Seaboye tady udělal chybu tím, že šel dopředu. Toho 100% stálého život, Freskový se svým posledním chargem, takhle si došel pro svůj první kill této hry, celkově druhý té situace. No a Click level 3 proti level 5, Supovi si musí dávat pozor na to, co dále bude dělat. VZZ má zpátky svoje summoner spory, takže měl by být schopný zůstat teďka safe, i kdyby tam přišel znovu Isma, i kdyby to rozjel na něj Supa, ten bude čekat minimálně na svůj ghost, bez něj úplně nemá ten chase potenciál, ale výborný hook. Klikl do toho Supu v tom, aby přišlo další poškození na VZZho, takže dobrá práce od supporta. S tím jungler fighting. Tak, jungler si tam pereme o to redko. Vypadá, že Isma vyhání Seaboye na Kragi a Seaboye prostě musí přijmout tu porážku. Taky trade na topu Markele má pořád svůj dominus, takže když to vypadá riskantně pro topaře Movistar, tak pořád level 6 je připravený. Kdy se snaží nasednout na Skarla. No Marky zapušuje a s tím bude spokojený. Další výměna na botu, ale Supa jenom oklepe se po té troše poškození a Movistar Riders úspěšně steamnuli to redko. Pěkný charm, když se tady najde solidní damage, ale in Freskového. No mi daří na půlce, ale to je zase bonus té hry, Freskovému ještě nabehne každou chvíli Spirit Rush a ví, že vždycky bude safe. Je tam burst poměrně velký na těchto životech, netrefná kotva, která byla VZZho Seaboye, to rozbíhá, překvapivě to jdou hrát. Netrefený knockup, Supa zapíná svou ultimátku a může to roztáčet na své Zeri. Seaboye bude prvním, kdo padne, VZZ, ten mezi třemi hráči zkusí si aspoň trainout za Alvara. Jo, to je hezký, ale na straně Movistaru je Zeri, co má 4-0-0 a já toho chata na zeď namaluju a říkám, že to je over. Jako Supa, my víme, co se děje, když získá takovou výhodu a tohle další prostě Superman hra od Marksmana Movistar Riders na Zeri. Hej, trainu ty ultimátky na midu, tady je to hodně vyostřený. Freskovi našel nějaký angle ještě s flashem a ultimátkou. Klidně by to kill být mohl, nakonec to zkusí. Jo, trošku jinak než jsem říkal, ale ten kill padá. Jde teda pro Ismu, ale další kill na midu takhle securenutý.
A to všechno k tomu čertovi, který už je na botu 4-0-0. My se to podíváme znovu. To mě hrozně překvapující situace, že tady dáš ten explash, vidíš i smu a stejně se rozhodneš pro to jít. Protože snad není žádný vesmír, ve kterým můžeš supu smrtit a když traduješ za Alvara, samozřejmě to není úplně war. Dobrá práce, aspoň musím pochválit Vyřízího, že nepoužil svůj flash a nepoužil svůj clans, protože tady opravdu byl absolutně jenom doomed pozice a takhle by jenom zase odevzdával věc. Navíc si boj znovu potíží, dostává hodně poškození a je pod rukou životu, musí odskočit pryč. Díky tomu Isma získává Rift Heralda, co ACD ten získal nějaký ten plát na topu, může sám teďka najít v sobě nějakou tu potíž. Okej, okay, pěkně zahráno, ACD ho už má tady svoje parťáky. Dropnes má to dobrá otočka, to je jeden ok za druhým. Marky se ještě stíhá healnout, ale tady by to ještě Maško mohli urát. Click flash, jeden auto, tak druhý, ale ne, Marky přežívá. Na druhé straně ale Mačko to zvládl uhrát aspoň do Alvára. Marky přežil, ale strhného ta trapka, dva killy. Pro Mačko na topside, tohle se podařilo. Takže na jednou ACD má výhodu litr. Což je solidní. On prohrával na goldy, nebo prohrával, byl even, ale prohrával na miniony. Ale přes ten první kill úplně nedominoval ten matchup tak, jak si představoval. My víme, že jakmile se ten matchup jednou utrhne, tak opravdu pro Renska je to hodně problematický. Preskovi je loví ten kill. Má ještě jeden stack na ultimáce a Six, ten musí flashnout pryč, aby vůbec přežil mid lane. Ten se zvrtává mírně nečekaně na stranu Movie Star Riders. A díky tomu, tedy jsou to dvě linky, právě na španělskou stranu. No, Movistar Riders, jo, oni získali Heralda, tankli síboje, ztratili nějakou farmu a plate na topu. A mohli být rádi, ale pak Movistar Riders tady chtěli nahánět ACD, ACD si to skvěle zahrál, protože využil svoje očka na maximum, koupil range, koupil čas, až to obkrouží. Klik společně se síbojem a pak síla kleda, v tomhle skirmiši i TRL, šli poznat. A Movistar Riders se play, který ty jsi neměl zapotřebí, že jo? Ty už máš napíděnou Zeri, sebral z Heralda za to, že ztratil nějakou vlnu a play na topu. To je všechna spokojenost, to ještě nemusíš nánět tohle a navíc. Hlavně je teďka hrát kolem supy, protože kdekoliv, kde budeš fightit a bude tam Zeri, a pokud to supa nevyběhne do pěti hráčů, to jsou fighty, který prostě budeš vyhrávat. Jo, 100% opravdu. Musí být skirmiše, kde nebude supa, to je za mě ten angle, který Mačko ještě můžou hledat. Jinak opravdu je to hodně komplikovaný. Top lane ten teda je jiný příběh, tam je to Marky, který chudák jenom s botama, že jo, nějakýma dvěma díkama, Ruby Crystal se snaží odolávat Hydře, což samozřejmě úplně nebude pro ně jednoduchá záležitost. A možná díky tomu ACD bude mít možnost zkusit omezit někde něco na mapě. To byl samozřejmě zajímavý angle, 12. minuta a stále nepadl první drak. By se klidně mohlo změnit za malou chvíli. Malé první loví v enemy jungli. Co tam najde? Hlavně, že ACD teďka má push a má TP advantage a je to klet, který prostě, když bude chtít fightit, vlítne na tebe s RKM, ACD už se stoplin a bude tady o dost dřív než Marky. Na to se Movistar musí dát pozor, protože ta 5v4, kterou by Mačko mohli vytvořit, klidně mohla být smrtící. Nakonec ACD se vrací na top lane. To už je zakolovaný, Herald vyvolaný. Je pořád v zásobě, takže i takhle se ACD může připojit ke svému týmu. Tenhle charge by měl znamenat tu věž. Není tam žádná Varda v zádech. Movistar Riders, takže ani tohle nemůžeš potrestat jako nějaký overextend. No skoro tu věž, ještě to chce nějaký ten hit, ale to si myslím, že by mělo přijít každou chvíli, že to už bude jenom snadný. A zatím se Movistar Riders dobře drží tlačit na Mačko eSports a pořád se vyhýbají tomu feedlingu kledovi. Drak je startnutý. Já dal sledu, co se děje na topu, tam ACD jenom lehce tradí s Markem, ale zatím Mačko eSports pozicují, jako by tohle chtěli fight. Hledají ten angle, typu už to v jednu chvíli dokonce vybíhal, ale nenašel úplně range, na to by naskočil na supu, který jenom oddriftoval přes jeden cast. Tohle je pokus, ale klik nebude úplně v potížích, co vyzízí. To tak, Movistar Riders jsou teď docela rozdělení, Alvaro půjde nejspíš dolů jako první, tohle je velice dobrá situace pro Mačko, ACD se připojil se svým teleportem. A Movistar Riders musí to Drakea pouštět, hezká hra z deficitu a to z toho kleda vlastně ani pomalu nepotřeboval v tom fightu. Ale povolal se ho, takže ten ztratil teleport a Marky díky tomu získá asi jeden plát a free recall, takže tohle je pořád alespoň něco pro Movistar Riders, umožnění Markymu, aby zase začal gamit a eventuálně se dostal alespoň na svůj první item. Přišel si jenom o supporta, čtvrtá smrt mimochodem pro Alvara.
ne úplně takhle nejpříjemnější záležitost, ale dokud jsou to smrti právě na něm a nikoli na Supovi. To úplně mrzivý být nemusí, Supa, ten už rozehrá svůj druhý a ten, dokud se to skončí takhle agresivně, nakledá ten demount nul. Zary je dobrá postava. Mhm. What? To vypadalo hodně jako fajn. Já jsem právě jako tušil jsem, že to může hrát, ale že to bude až takhle free. To teda vypadalo, ale absolutně jednostranně. Jestli neměl cooldown, že? On vyhodil svoje Ečka do vlny, takže tam jako nemáš ani na tu zary se jak dostat. To je pravda. To je že dobrý vědomý Supy, ale ten damage je monstrozní. A bude jenom hůř. Tohle byl statek a nedokončený druhý item, nedokončený mythic. A Supa bude jenom sílit a sílit. 600 goldů na jeho hlavě. A tohle nepadá dobře. Ono, že už to začalo vypadat třeba docela hezky, když v situací nebyl Supa. A pak se připojí ta Zeri a jenom si řekneš, jo vlastně, tam je 5-0 Zeri, která vede o 2200 goldů. To je těžko slučitelný, za mě pořád s výhrou jako mačku. Jo, Quick Blade samozřejmě, ten item, který Supa bude hledat jako druhý. A bude ho hledat už za malou chvíli, protože opravdu ten jeho náskok, který má v téhle hře, tak stále více a více zvětšuje ACD s dalším šankem, který dostává. V tohle chvíli je hodně blízko demountnutí. Mustard a Riders budou znovu posílat Supu, aby si vyfarmil tento play a klidně prešroval tu věž. Na malou chvíli bude mít zase ultimátku zpátky, takže tam je ten potenciál na burst a nějaký nepříjemný damage, který může dávat. Bude mít takhle Zeri k dispozici, Rift Herald, ten se samozřejmě spawnul a Seaboy Sixten už pro něj jdou. Mají tam podporu i zbytku svého týmu a Marky v tuhle chvíli je na botu. Mustard a Riders by tedy potom mohli jenom pouštět tenhle objektiv, ale když máš takhle silnýho Supu, možná by si chtěl lovit nějaký. Wow, zvláštní. Bylo tak hrozně pasivní. Movistar Rider z ničeho nic. Mě hodně překvapilo, že Marky zapušoval bot, mohl portit, jasný, nemá ještě item, ale furt je to Rensek. Freskovi ten stál pod svou tý rydničkou na Midus a hry, co má Spirit Rush, jakoby se bál, že mu skočí Macko ve třech na hlavu a sejmou ho. A nikdo další z Movistaru se nechtěl připojit. Jasný, pořád může čekat na dvouitemovou Zeri a v tu chvíli bude Supa ještě silnější. Ale i tohle bylo velice opatrný, nemožná vidět, že Movistar Riders vnímají ten tlak, že jo, to je potenciálně poslední nebo té hry, co je pošle do finále, pokud ji zvítězí a tak opravdu si chcou všechno poctivě spočítat, ale asi proč ne, a Supa hraje tu Infinitu nakonec, takže to nebudou Quick Blades, to bude válec. To je moje chyba, dneska Infinita a Quick Blades mě teda obehráli a prohrál jsem 3-0 best of 5 série. Proti této itemizaci samozřejmě, že Zeri začala stavět Infinitu a já jsem jak úplný hlupák na to v první hře přišel, ale potom ve hře, kde actually Zeri je, tak samozřejmě jsem to už spletl, takže. Jo. Zeri je ten IH user, pořád to nehrá každý hráč, jo? Měli jsme tady pořád hodně Quick Blades. Zeri, já furt jsem si nějak jako nezjišťoval, jaká je ta preference, když jsme se o tom zbavili Honzou, tak opticky nám přišlo, že Zeri's IH broken, Zeri's Quick Blades není takový válec, takže já jsem prostě v tom gangu, že tenhle build je jenom insane, asi, ta Edge byla. Ale asi je populárnější, že jo, jako jo, minimálně něco, jo. Z toho jsem pro size, který není obrovský, není velký, ale je z Mea Masters, takže vypovídá opravdu té špičkové evropsko-africké Middle East úrovni. Mm-hmm. No uvidíme, jak s ním Supa tady naloží, protože má víceméně item napřed před VZZ, který teprve svůj druhý item rozestavil před malou chvíli. Isma je naháněný uhne, ale si bojově a jemu crashdownu. Takže pro tuto chvíli bude v pohodě, Marky ten pokračuje. Nějakým přežívání této hry na botu, to pušování drak po dva k dispozici. Pro oba dva týmy za 40 vteřin, to by samozřejmě mohl být zase zajímavý timer, vyrazme mačko, že se nebojí hrát. Ty situace i o objektivy, které nejsou nějak úplně extra obrovský nebo extra důležitý, který jednička na vidu, ta důležitá 100% je. To si Movistar Riders už tuhle chvíli berou pro sebe. Jo, krásná práce, ale vidět, jakmile Supa už přišel na mapu s dvěma itemy, tak Movistar Riders přepínají, už tlačí. A vlastně i když u toho Heralda mě hrozně zaskočilo, že Movistar Riders to zahráli tak pasivně, tak ve výsledku je to hrozně fajn, protože já jsem zvyklý na to, že tam prostě tým půjde fightit. Protože jako vedeš, máš silnou Zeri, je tam Herald, ale vlastně Movistar se řekli, tak co nám ten Herald udělá, když ho ztratíme? A my si počkáme, až Supa bude ještě v lepší pozici. Než je teďka, protože v tu chvíli vlastně mačko mohli rád ještě jakž tak šperový fight podle těch power spikeů, co měli. A Movistar Raiders chcou hrát tuhle hru podle jejich pravidel, což znamenalo jenom puštění toho Rift Heralda. No a to je ono, jako Herald to narve do té midové věže, ale tam má ještě půlku životu, vzhledem k tomu, že mačko se nedařilo
nějak vyhrát early game, nahitovat ty věže, takže ten Hedal to opravdu přichází jenom vníveč a Movistar Riders takhle feedlou Zeri, to by nevadí, že teďka nemáš Heralda, abys chargenul nějakou tier 2. Jo, souhlasím, a navíc si nejspíš secure než i draka, který ti zase kupuje hromadu času a hlavně kupuje prostor pro tu Zeri. Být dále a dále silnější. A budeme mít za minutu toho Barona na Shora. Viděli jsme v obou dvou hrách této série, že tento objektiv může padat opravdu velmi rychle. A jedné straně je to teda především pouze Supa, který by ten konzistentní damage do tohohle objektivu měl. Na druhé straně ale i Mačko by teoreticky zase mohli přemýšlet o tom, že i z deficitu by se tenhle objektiv pokusili vzhledem k tomu, že mají Tristanu, mají Zayu, mají toho Kleda. Tak tam si myslím, že ten potenciál na to přece jenom je o něco vyšší. Nebo byl by, kdybychom měli vyrovnanou situaci. Můj Star Rider si ale myslím, že se zároveň poučili a že to jen tak nenechají. Jako v té první hře. Jo, a do fightu pro Mačko, že jo, dá se na to dívat ze dvou stran. Tvůj plán je jasný, jako nějak zabít Zeri a pak ten fight vyhráváš. Otázka je, jak se na supu dostaneš. Flash Ghost, ultimátka a hlavně tak velký damage, když tu Zeri nezabiješ rychle, tak ona sejme všechno, co se před ní nachází. Do toho ještě Movistar Riders je tam i z Vudu Armoru, takže v tu chvíli to úplně neproveš skrz tu frontline a budeš opravdu muset hodně spolehat na to, že buď C-boy naskočí na supu, ACD nejde nějaký šílený flank zakleda, pošle tam tu ultimátku a celý tým prostě nasprintuje, ale nemáš kontrolu mapy a to ti taky všechno komplikuje, protože Movistar Riders teďka jenom hezky diktují, kterou linku pušnou, kam položí vardy a Mačko mají momentálně hodně svázané ruce, jediná linka, která je uvolněna, je ten klet na sajdě, ale to tě úplně nespasí, že? Hlavně ten klet na té boku, na tom boku úplně to moc neudělal v tuhle chvíli, nebo v téhle, že tady TP od Marky, jdeme fightit. Ale se dostal ven, Supa zatím zvládá kajtit. Marky čeká na to, až půjde dopředu, stunuje rovnou VZZho. Supa se rozstřílel tohle Zeri, která je naprosto nedotknutá, klidně se ještě může flashnout předu a ten fight klidně celý vyčistit, zatím nejenom double kill pro Supu, aby jsi nepotřebuješ, protože na mapě je Baron a pro toho už je teď Movistar nejspíš dojdou. Jo, měli by to zvládnout bez jakéhokoliv problému, C-boy skončil na třetině životu, takže nebude mít úplně prostor se k tomuhle objektivu dostat, ale možná je to pouze poslední šance Mačka, jak ještě v této sérii něco udělat. Dvojce Sixten a C-boy to zkusí mít, zkusí vzít věž, vezmou tyto peníze naspátek, ale Movistar Rider znovu hrozně brzo v této sérii berou Barona na Shora. Posouvají se do slušné výhody. Supa 7-0-0. Tahle série je rozjetá a byl důvod, proč byla v banu ty minulý hry. Insane. Nejhorší na tom je, že tenhle fight nebyl vůbec close. Byl to solidní pokus od Mačko, protože ten klet tam byl rychlej na tom midu. ACD šel pěšky z botu, vyloutil mid, Mark musel portit a ten engage šel do Nautila. Alvara to ještě zvládl přežít. A Zeri, kterou ty musíš zabít, abys ten fight vyhrál, tak pak v půlce fightu může flashnout in a celý to zasekat, jo, to prostě není dobrý. Teď moje Star Riders jsou hodně daleko v nepřátelské jungli, ale Supa už se blíží, jak ona tady bude Zeri, tak si myslím, že to znovu Movistar Riders můžou hrát. ACD se snaží dorazit Marka, oh, a ten jenom popne svůj Dominus. VZZ byl hrozně předu a Movistar Riders ho smáznou, když to prezen naštěstí pro Mačko nikoho nechytí. A pořád Movistar odchází s jedním killem. A můžou teď pořádně využít ještě jejich dvouminutový Baron Powerplay. Jo, aha, půjdou. Nejspíš pro ty peníze, možná pro kill na ACDho, ten se snaží dostat pryč a nakonec s flashem bude mít tu možnost, ale hra už se dost jasně vymyká kontrole. Můj Star Riders ty peníze ještě na svoji stranu dále a dále posouvají. Vyzízí ještě pár vteřin po smrti, takže i tier 2 na botu by měla padnout. Jo, a Mačko momentálně musí jako zkoušet něco flipnout, dokud Supa nebude mít flash a ghost. Je to trochu hratelnější do té Zeri, tak možná tohle se tak trochu zoufale chytit. To mě teďka zbývá. Mačko zůstávají na mapě a zkouší, kdyby třeba Movistar Riders byl nějak rozdělení. Kolik půjde vidět na Ticegate a Movistar Riders moc dobře ví, to má tady support. Italské jedničky za lubem, nabíjá se mi C-boy. Mačko teda tak trochu zádech oponentu Siba a dostane tu kotvu. Tím ta není úplně poškození, Supa zvládá kajti dobrý buster shot. Tady můžou Mačko chvíli pokračovat, no. ACD se připojí za chvilku do toho fightu. Má svou ultimátku, takže nikoho nechytá C-boy, to ještě zkouší o té frontline. Ale nakonec on sám umře, co ten reset, tíká tam bobička, ale to na Izmu nepůjde. Izma zvládá přežít.
No, ještě na tu ultimátka tam letí, Marky to hraje na straně, dešuje ještě ven i Marky z tohohle. Zvládl přežít, Movistar Riders měli teda trochu štěstíčka, uhráli to bez jediné ztráty, ale dobrý pokus. Tohle je asi jedna z lepších situací, kterou mohli Mačko najít. To je jedna z lepších situací, ale nakonec vůbec nic na tvoji stranu a to, že přežil Marky, to je teda jenom hřebíček do rakve. Tak za 5 vteřin, asi ho můžeš vzít, proč ne, když ho tam máš. Tak si ho vem. Supa bude mít zpátky Ghost, zpátky ultimátka. A Flash je za třetinu cooldownu, takže tohle ta tikající bomba jménem Zeri, která eventuálně bude moci znovu explodovat v daném teamfightu. Ten teamfight by potom pro Mačko neměl dopadnout vůbec dobře. Tohle ten drak je tady dole. Je to dobrá pojistka, kterou tady Mačko mají mimochodem. Za 10 minut k dispozici Hextech Sola. Už by mohlo být opravdu, se týče toho pojištění, už poměrně garantovaná výhra, pokud by se k tomu objektivu dostali. Tohle chvíle to vypadá, že nebo ani potřeba. Mm-hmm. No, to by ani nebyl hřebík do rakve, to by byl prostě, já nevím, nějaký. Něco rozvětšího, co můžeš do té rakve zatlout, protože už teďka to vypadá hodně bledě. Turmačko a Zeri s Hextech Solou, to si ani nechci představovat, jak moc broken by to bylo. Movistar Riders, super, ještě dostane blůčko, jako by toho měl málo. Velice, velice spokojený Marksman. Movistaru zatím bezchybná hra, zašlo to během lane phase. A my víme, že Zeri je silná v momentální metě, ale Zeri, která vysnowballí už z linky, no tak to je úplně jiná bestie. Momentálně to pociťují Mačko. Snaží se to ještě držet. Zkusit třeba myčkat, jo, nějakou chybu, když super třeba půjde dopředu v špatný moment. Nebo se Seaboy schová takhle v nějakým křáku, tak tohle ale nemůže nikdy zafungovat. Seaboy s hodně špatným engagem, pak se tím zvládá kajtit, připojí se i Marky, Supa popoje ultimátku a tohle už a bude jenom Zeri show, Supa se rovnou dešne přes tu dluatánskou zeď, Preskovi dorazí jenom midlanera a je z toho čistý ace, a kvadra pro Preskového, další multikill, mohla být druhá penta pro Movistar, nakonec ne, ale Movistar Riders se už teď musí hodně radovat, protože příští týden si zahrají finále ve francouzském Montpellier před obrovským publikem a tedy jednička ze Španělska se dostává do finále letních MA Masters. Tak jo, máme hotovo, je to znovu to, co jsme viděli už třikrát ve čtvrtfinále. 3-0 na jednu ze stran, Movistar Riders zastavují ten fantastický run, který Italové měli v letošních MA Masters. Top 4 je pořád obrovský úspěch pro tento tým a pro tento region, ale na jedničku ze Španělska nakonec byli krátcí. A je to tamhle pětice borců, kterou uvidíme, jak si říkal, ve Francii, ve finále, kde je vyzvou jeden tým ze Španělska a z Francie. Buď toto budou Carmine Corp, nebo to budou tým Gio. Je to tak, španělští fanoušci a fanoušci Movistaru budou muset zabrat. Protože tam jako, ať už za KC nebo i za GO, to už jedno za něma jako bude obrovitánská fanbase, ale Movistar Riders tedy pojedou do Montpellier. Krásná série dneska, když hrozně musím uznat, že pro Mačko už to semifinále byl úspěch. Dneska tu první hru servali asi nejúspěšněji, ale pak šlo vidět, že jsi měl problémy i v draftech, kde v tom třetím draftu se pokoušel teda udělat nejvíc adaptací, kterými jsme chtěli, ale nakonec možná ty adaptace šly k horšímu a najednou já vidím v tom týmu Zeri, vidím tam Sedžu, vidím tam Ahry, která sice to není tady, ale pořád to nahradí tu utilitu a když už máš toho nejsilnějšího marksmana pro Supu, tu postavu, se kterou on kompletně prosmurfil čtvrtfinále, tak tam můžeš tvrdě narazit a taky, že se to pak stalo, ale Mačko, jo, zkoušel ještě uvařit, ale šlo vidět, že tam už prostě nestačilo na Movistar. Zkoušeli to i v té druhé hře, že jo, s tou Jinx, která taky byla poměrně atypická, ale taky nám tam úplně neseděla. A bylo vidět, že Mačko se cítil takhle zahnání do kouta mírně, že prostě zkoušeli věci, které na papíře nejsou úplně good. Neřekl bych, že na to doplatili, ale nepovedlo se jim s tím upsetnout takhle svoje soupeře. Ale nemusí být vůbec naštvaní za to, jak letos v MA Masters vypadali a co zahráli. Jo, je to tak. Dneska důstojný výkon. A jinak krásná sezóna pro Mačko eSports. 11 win streak, že jo? To finále v PG Nationals do skupinových fází. Dvakrát klepnout Carmine Corp a málem je poslat domů, že jo? A donutit je hrát ten tiebreaker. A je to první čtvrtfinále 3-0. Teď si myslím, že si neudělali ostudu před Movistar Riders, takže to bylo splněný, ale vidět, že opravdu španělský seed 1
je teď opravdu silný a pravoplatně asi dojde do toho finále. Kdo bude tím soupeřem pro Movistar Riders příští pátek, tak to se dozvíme už zítra, protože Karmín Corp se utkají s týmem GO, kde máme samozřejmě i našeho slovenského supporta Kamília, takže tam budeme fandit, bude to hodně těžký pro Kamila teda. Zítra to bude velký zápas, ale Kamil třeba už jenom poslal KC domů a dokonce pryč z EU Masters, ještě předtím v domácím splitu LFL, takže třeba i teď se bude dít nějaká magie a Kamil to najde. Jo, jako je to mega těžký, protože Karmín Corp vypadali hodně dobře a porazili Istanbul Wildcats, obhájci titulu, že 4 hráči, kteří vlastně obhajovali 3-0, zatímco tým GO hrál takovou tu hodně špinavou hru proti SK Prime, sice ji nakonec vyhráli 3-2, ale bylo to teda s odřenýma ušima, nebylo to rozhodně clean. Takže Karmín Corp jsou velký favorit, ale my samozřejmě doufáme, že Kamilius to zvládne. No, přesně tak, takže doražte zítra, tohle pozvánka pro vás 17 hodin. Karmín Corp proti týmu GO, připravte si svoje ne hlasivky, ale copypasty a cokoliv do chatu, protože Kamil bude potřebovat zítra vaši podporu. O víkendu už budeme mít předposlední víkend sezónního finále LEC, víme, že Fnatic už minimálně budou hrát tu BO5 s Amerikou Worlds, ale my doufáme, že Nightshare s Humanoidem a jejich partou tak už si pojistí ten slot. Budou hrát s Wundrem, což bude hodně zajímavý, protože Oscar měl zraněnou ruku a je po operaci, takže i takhle ten leckový víkend bude hodně zajímavý. A zase dál přihazujeme do toho kotle před tím finálovým víkendem, jak MMA Masters, tak i lecká. Já se hrozně těším konečně na ten offline, na tu Iron v Montpellier, protože to bude určitě skvělý. Takže hrozně sledujte i tyhle zápasy, co nás čekají ke konci týdne a budeme se na vás těšit tady zítra v 17. Mějte se hezky, zatím čau.